Všechny vysavače jsou vybaveny motory se systémem nezávislého chlazení. Modely řady 45 dosahují sacího výkonu až 680 RW. Veškeré modely disponují vysoce odolnými kolečky. Vysavače lze doplnit dvoustupňovou regulací výkonu nebo zásuvkou pro elektronářadí a navíc také antistatickou úpravou. Multifiltr je speciální filtr, který zvládne veškeré typy suchých nečistot, jako je sádrový prach, saze, cementový prach, prach vznikající při truhlářských a stavebních pracích. Skládá se ze speciálních filtračních vaků, na kterých je nanesena teflonová vrstva. Uvnitř vaků jsou pružiny přizpůsobené sací síle vysavače a ty v průběhu vysávání provádějí automatický oklep filtračních vaků. Prach poté padá do sběrné nádoby. Výhody multifiltru jsou stabilní podtlak, velmi dobrá filtrace a bezsáčkový provoz. Model 21MF je vybaven zásuvkou pro připojení elektronářadí. Nejmenším vysavačem v nabídce je model Profi 51MFD. A naopak model 4580MF je největší v nabídce. Multifiltrační technologií je vybavena nejvýkonnější řada centrálních vysavačů. Vysoký sací výkon je díky multifiltraci stabilní po celou dobu vysávání. Otřeb multifiltru lze vyvolat také uměle krátkodobým zamezením přívodu vzduchu. Multifiltr si dokáže poradit se všemi typy suchých nečistot. plnou řadu vysavačů s multifiltrem značky Profi Europe najdete na www.profi-europe.cz